tam známé tváře, jak třeba z minulého ročníku, tak z prvního kola. Dobrý den vám všem. Já vás chci přivítat na půdě našeho muzea. Je to velice milé a příjemné, že vlastně už na potřetí se tady scházíme při hodně otáček a hodně zdarů naší soutěži. Ten motor už můžete být předehřát podle vašich zkušeností na těch pomocných plamenech, tak jak vy to cítíte. Tady položíte motorek na startovní plamen a 90 vteřin máte na to, aby se rozehřál, jak budete chtít. Kromě hlavní kategorie otáčky, máme teda ještě dvě, tak mě zajímá, co kdo nového vymyslel. Já jsem oproti loňskému roku chtěl ještě se zúčastnit ty kategorie pohon, takže jsem vyrobil ještě vozítko ovládaný přes vysílačku. Čili co se týče motoru, tam jsem musel přidat vlastně přitlačnou spojku ovládanou serverem. Teď to mám všechno dospojení. Pro přitlačení zabírá a pak přes převod pohání kola. Kdy mám začít? Co tam? Když tak zde. Já bych to považoval za takovou oslavu vaší práce rukou a hlavy. Ventilátor a do tu spojku.